Čau lidi, já jsem Honza Tymeš. Já jsem Jirka Kuna a jsme YouTubeři. Děláme videa, občas taky streamujeme a nějakou tu hru si taky někdy zahrajem. Do svých videí si bereme občas hosty. Na sociálních sítích čekují naše posty. Když nás potkáš venku, dělej si s náma fotku. Uvidíš ji na techboardu, hashtag potkej Honzu. Já rád točím vlogy a videa z výletů. Víte, co máme společného? Věnujem se parkouru. Parkouru se věnujem celý den. Mít co nejvíc lajků je naším snem. Parkour. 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 Jo, parkour. Další nový triky se pořád učíme a já pevně věřím, že se ještě zlepšíme. Hrozně rádi sportujem, je to přece zdravý, ale já vám můžu říct, že nás to furt baví. Refrén. Parkour. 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 Takže díky lidi, že jste se podívali na náš klip. V popisu videa máte odkaz na stažení tohohle songu. Jestli chcete taky tričko hashtag potkej Honzu, tak určitě napište. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat palec nahoru. Jestli chcete sledovat naší tvorbu, můžete dát odběr. Tadyhle máte naše kanály, tak se určitě můžete podívat. Všechny naše sociální sítě máte v popisu videa a čau.